Většina evropských řidičů upřednostňuje manuální řazení. V Americe na manuální převodovku koukají asi jako Edison na Xenony. V Japonsku si taky oblíbili automat, ale trochu jiný automat. Nedá pocítit kvalty, zrychluje, aniž by narůstaly otáčky. Ovládat se dá plynovým pedálem a při sešlápnutí plynu naplno se chová jako adolescentka, která právě dostala lístky na One Direction. Řeči o variátoru, neboli bezestupňové převodovce CVT, kterou hojně dává do svých vozů společnost Nissan a pojmenovala ji X-tronic. Audi a Seat jí zase říkají Multitronic a Daimler-Benz jí říká Autotronic. Dalšími uživateli jsou třeba automobilka Subaru a Suzuki. V praxi tato převodovka funguje tak, že při sešlápnutí plynového pedálu se otáčky drží stejně a auto zrychluje. Po dosažení požadované 50 stačí dát jemně nohu z plynu a otáčky klesnou na optimální hodnotu kvůli spotřebě. Když však sešlápnete plyn naplno, otáčkoměr vystřelí tam, kde má motor maximální výkon a auto svižně a plynule zrychluje při stejných otáčkách. U moderních CVT je již strategické řízení převodů, takže za určitých podmínek se CVT chová jako běžný automat. A důvod? Většina řidičů nevnímala pozitivně akceleraci auta tak, že jsou otáčky stejné a auto zrychluje. Zajímavostí však je, při jakých ustálených otáčkách tohle auto jede. Tenhle Nissan Qashqai má v sobě motor o objemu 1,2 litru přeplňovaný turbem s výkonem 115 konských sil. Kromě toho, že je dobře vybavené a hlavně povedené auto, tak s CVT převodovkou se z něho stane opravdu velmi pohodlný společník. Při stání není třeba řadit neutrál a když chci ustálit rychlost, jenom jemně uvolním pedál plynu. V takhle prostorném autě si můžu užívat pohodu a klid, žádný šlapání na spojku, systém start-stop funguje na sešlápnutí plynu a oproti běžným automatům dokáže CVT lépe přenášet točivý moment, tudíž rychleji zrychlovat a být o něco rychlejší. Ale co když chci jet s tímhle autem o něco ostřeji? Převodovka mi tady umožňuje i režim sport, to mě drží ve vysokých otáčkách a nemusím se zdržovat řazením, jen si prostě užívám jízdu. Nissan má hodně dobré řízení podvozku a o informace, co s ním dělá, se se mnou dělí na displeji palubního počítače. Díky elektronice si můžu nasimulovat pevné převody jako u sekvenčního řazení, a to dokonce 7 stupňů. Kdo tvrdí, že s automatem není zábava, zkuste CVT, umí být spořádané a zároveň šílené. Prostě je to takový Saturnin. Ovšem, je tu i stinná stránka CVTček. Největší slabinou je tu řemen. Ten je opravdu hodně namáhán. Dál opotřebovaná ložiska. Samotné CVT neumí přenášet velké točivé momenty, a řetěz a celkově převodovku je potřeba mazat velice drahým a unikátním olejem. Při správném nastavení CVT řemen vydrží třeba i 200 000 km. Qashqai v CVT v základu je velmi slušně vybaven. Cena startuje lehce nad 500 000. Manuál je potom o 50 000 levnější. Je však nutné počítat se zvýšenou spotřebou. Oproti běžnému automatu je CVT rozhodně úspornější. Dokáže i eliminovat řidičské chyby, například při předjíždění kvůli podřazení na nižší rychlostní stupeň. Ovšem, pokud jste zkušený řidič a umíte s manuálem jezdit na spotřebu, tak CVT ji budete mít o něco vyšší. Ovšem, oproti běžnému automatu máte rozhodně výhodu v lineárnosti, plynulosti a celkově CVT dokáže motor držet v optimálních otáčkách, takže ve finále ty motory jsou i potom po vyšším nájezdu v mnohem lepším stavu než motory, které měly manuální převodovku. Za servis si taky připlatíte, ovšem ten komfort je na velmi vysoké úrovni. Je to zkrátka bezestupňová pohoda.